Čus lidi, ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že tady na e-shopu jsou velikonoční slevy, které budou do 13. dubna. Odkaz najdete dole v popisku videa úplně nahoře, jsou zlevněné mikiny, trička, vaky, i vodmaky a podobně. Takže si nezapomeňte kouknout a užijte si videjko. Čus, jsem Šufrýka a dneska další videjko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme opravdu hodně zajímavou mapu, protože dneska se podíváme na to, jak by mohl vypadat nový cave update v Minecraftu. Co si budem? Minecraft prošel teďko celkem docela dost velkým updatem, co se týče moře, vody a celkově jako vodní fauny. Nedávno nám oznámili, že bude Nether update obří, což by pak je hrozně obří update. A teďko, co dál? Jako já si myslím, že by konečně mohli udělat nějaký ten cave update. A dneska tady máme mapu, která se jmenuje More Caves, nebo Extra Caves, něco podobného. Prostě jednoduše, tahle ta mapa je o tom, jak by mohly vypadat prostě nový cavesky v Minecraftu. V podstatě jde o to, že tady bude mít možný nějaký určitý druhý cavek, jak by mohly vypadat. A v podstatě my si je dneska hezky projdeme, budou tam i nějaký dungeony a podobně, vypadá to fakt parádně a já jsem na to strašně moc zvědavej. Zároveň tahleta mapa ale má i super nějaký věci, co se týče jako prostě samozřejmě nějakých těch přidání, jako například to, že tady dokonce můžete mít nějaký mining drilly, dokonce tady můžete mít nějaký i lucerny, který si můžete prostě sám sebou prostě vzít do nějaký kejvky, ježišmarja, co ty tady chceš ode mě. Si můžete vlastně kupovat za ty, za emeraldy, koukám, to je hustý. A nebo dokonce tady můžete taky třeba takhle dávat prostě lano, prostě takhle spouštět dolů, kdo by to sakra nechtěl, že jo? To by bylo hodně dobrý. A nebo dokonce můžete mít malýho dráčka jako peta, ale tak to je prostě, chápeme, prostě to je v té mapě, no, to je jedno. Takže to si ještě tak potom můžeme koupit a jdeme se kouknout na tu kejvku, jak by v podstatě mohla vypadat. Musíme ale samozřejmě dojít až dolů. Nicméně, pokud byste chtěli, abych natočil víc z téhletý mapy, jako například třeba, nevím, abych to prošel nějak do detailů, nebo třeba dneska neprojdeme úplně dále všechno, tak už je hodně like a napište mi do komentářů, jak se vám líbí tenhle ten novej update, pokud by takhle mohl vypadat, tak napište mi nějaký názor na to a já si myslím, že určitě takhle by to mohlo vypadat. Prosím, Mojangu, inspiruj se, protože by to mohlo být opravdu super. Jak si můžete na začátek všimnout, máme tady nový moby, máme tady takovýhle malinkatý houbičky, který v podstatě by mohly být jako prostě jako novejma mobama. Oživlé houby v podstatě se tomu tak jmenuje. A máme tady různý druhy prostě různých dungeonů. Máme tady teda dungeon třeba například, který má jakoby level 1, jo, vidíte třeba například tady prostě level 1, danger level 1, pak tady máme následně teda danger level 4, což teda opravdu bude asi nějaký obří dungeon, který by jako vypadal jakože wow, tady máme velký příšery, to bude hodně hustý, na to se těším, a potom tamhle koukám máme danger level 2, tady mám další novýho moba, co to je? Vypadá hrozně roztomile. Danger level 2, což vypadá jako, že by mohlo být jakoby ztracený důl nějak vylepšený, což je hodně hustý. A pak je tady ještě čtvrtý dungeon, který je v podstatě jakoby trojkovej, si můžete všimnout, má tady danger level 3 a to je takovýhle prostě kostňatelý. Vypadá to docela hustý taky, vypadá to hustě. Jen teďko problém je, že nevím, kde mám teda teďko v tuto chvíli získat nějaký meč, abych si vůbec jako mohl třeba jako by za to zabojovat. Chápeme se, víte co, prostě já nemám jako žádný meč nic a nechce se mi do žádného dungeonu teďko bez něj jít. Takže já si jdu rychle něco sehnat, už má už to po mě utočí a hned jsem spát. Dobrý lidi, už mám konečně na sobě věci a jdem se teda konečně vrhnout do nějaký první kejvky. Takže já si myslím, že se rovnou můžeme vrhnout tamhle do nějaký kejvky, která je teda level 1, což by mohlo být celkem fajn. Tady máme teda nějaký malinkatý takovýhle krásný houbičky, který prostě neustále tady takhle choděj a zpříjemňuji vám prostě den, musím říct, že jsou hrozně roztomilý, čučte na ně, prostě úplně to takový ňuníkové, hej, ty jsou fakt hezký tyhle ty houbičky, ty se jim fakt povedly, i tohle ten mob, nechápu jako co to sakra jako je, ale vypadá to fakt superově, i takovýhle miniaturní houby, hej, to je fakt parádní. Dobrý, pokračujeme dál, v podstatě, co tady teda máme dál, vím, že tady byl dokonce i nějaký poison houby a tady máme nějaký dokonce takovýhle wow, motejly, tak ty jsou taky sakramensky hezký. A tady máme evidentně asi první nějaký moby, který po nás asi, ojojoj, fakt až jako po nás jdou, ty krásy, to není moc dobrý.
Musíme teda nějak pomalu jestli, ale se zabít prostě tyhle ty nějaký kamenný monstra. Ty jsou hustý. To, kdo by to byl sakra řekl, že na vás budou útočit nějakýhle kamenný monstra. O, to jsou emeraldový monstra. Vy z nich dostáváte, jo, kámen a emerald. Tak to bylo hodně vtipný. Ale jo, máme je, zabili jsme je a můžeme rovnou jít pokračovat dál. Takže, no, aj, už tady máme samozřejmě skeletona. Jasný, pohodička, tak to se dá očekat, když jste v nějakým dungeonu, že tady dokonce budete mít skeletony. Hele, to jsou ty poison houby. Na jeden hit a je po nich. O, tady z těch dostáváte ty, jak se to jmenuje sakra, no nuggety, chápeme se. Golden nuggetky. Počkej, kdo tady po mě ještě šel? Ještě houba zase po mě šla. Proč po vás jdou houby, sakra lidi? Proč po vás jdou? A já tady na ten poison umřu. Já na ten poison umřu. To ne. Počkej, co tady z tebe? Půjde z tebe... Co? Joj, tady z tebe fakt jdou nuggetky jenom. Tak to je hustý. Houby asi předpokládám, ty jíst nemůžem, to je docela dost na prd. A hej, já tady asi fakt umřu. Já tady lidi fakt umřu. Jsme asi v hajzlu, jsme na 100% v hajzlu. Hej, jakož vůbec nevím, co mě tam teda fakt jako čeká, i když to je teda ten nejlehčí level, tak si myslím, že na 100% si tam musím samozřejmě vzít i nějaký to jídlo. Takže jsem si vzal sebou jako jídlo a doufám, že teďko tady žádný teda ten o to obří monstrum jako už potom po mně nepůjde. I když vím, že tady teda jako ještě jedno takovýhle je, jo. No, creeper ty krásno, no tak to ne. Nechcem creepery. Žádný creepery tady nechcem. To nikdo nemá rád creepera. Když mohl by tam hezky vybouchnout a zabít ho, co? On ho asi nezabije, ale... Kámo, ne. Tak dobrý, tak zničil to tady, ale já jsem zničil, nebo získal jsem aspoň svoje věci zpátky. To je to nejdůležitější. OK, můžeme pokračovat dál. Tady máme dokonce jakýhle krásný domečky. Oh, domečky pro houbičky, ty jsou hustý. Oh, co tady máme? Houbový guláš. Ukaž to. To je docela hustý, to se jim povedlo, to je fakt super. Hele, další čestka. No, se na to můžeme jít kouknout, ok, nuggetka. Máme tady villagery a už zase poison. Děláš si ze mě legraci? Ten poison je strašně velký. Na strašně dlouho mě teda alespoň přijde, jo. To je úplně totálně na prd. Ojoj, už tady máme dokonce zombíky. Tak, dobrý, zhebli. Tak, my se najíme rychle. Ať si spravíme chuť, chápeme se. A rovnou můžeme jít samozřejmě dál. Na ajaj, už jsou tady zase další mosy golemové. Je zajímavý jako název pro tyhle ty golemy, mosy golem. Vypadá to jako takový celkem jako fajn jméno pro ně. Vypadni. Dobrý. Odpal. Zapo, yes. Je po něm, paráda. Máme tady teda asi nějaký menší parkour, koukám. No, parkour. Takovýhle... Víte co, prostě, že se musíte dostat nahoru, ale že já jsem dement, já se nahoru nedostanu. Dobrý, až takhle jsem se dostal, paráda. O, další golem. Pojď sem, kámo, hop. Ty krásou, jsou dva v sobě. To není moc dobrý. Zdrhej. Ještě k tomu ne, skeleton. To si děláš, legraci. Prostě všichni jdou po mně najednou. Oh, tam je end. To co je, lidi. Vypadni, dělej, vyhýluj se, jak sviň. Odpal. Ho! No! Tenhle ten dungeon je... What? To je těžší, než prostě bych vůbec čekal. Dobrý den, myslím, že se můžeme vrhnout na další caveku, a to konkrétně na level 2, na tuhletu krásnou... Chápeme se, tenhle ten zapomenutý důl. Tenhle ten zapomenutý důl vlastně má novinku, že tady máte takovýhle prostě troly, který prostě po vás taky neustále teda chodí, což je jako teda docela dost nepříjemný. Wow, dokud nějaký roboty! Ojojojojoj, počkejte, takhle... Tyhle ty troly můžeme samozřejmě zničit a... Tady dokonce můžete zapnout prostě automaticky vygenerovaný. Wow, počkej. Ty TNTčka tam, ty krásou, počkej, ty roboti jsou docela nějaký silný. Wow, kolik jich tady sakra je, čo teda ty roboty? Prostě roboti, který neustále chtějí pracovat a my jsme je bohužel vyrušili, tak bohužel prostě teďkom dají jdou teda po nás. Chápu. Jako, rozumím vám, prostě vy jste chtěli pracovat a já jsem vás vyrušil, no. Ale dobrý, tak prostě jsem vás teď kumtá zabil, no nevadí. OK, vypadá to docela jako hustě, takhle, jak to je vytvořený, prostě, že tady máte prostě takhle nějaký
roboty a takhle, nebo takhle ty kejvky, který jsme jako, tu kejvku jsme pozadě otevřeli. Tím, že jsme tam jako zničili jen to TNTčkem, tak to je docela jako hustý, aby se přiznal. To vypadá hodně hustě, takže to se taky celkem povedlo. Oh, oh, co to je nějaký podpalovač? To je jak nějaký zapálený kotel? Co to je, taky další robot? Wow. Ty krásu, to je prostě jak Blaze, akorát že v mainu. Wow. To vypadá sakramentsky dobře. To je fakt hustý tohoto, jak je to vytvořený. Musím říct, že tak tohleto sakramentsky nějaký ten update potřebuje. Tam je dokonce nějaký dinosaurus, ty krásu, čušte na něj. Čuská mu. A to asi dneska taky nestihnem. Nebudeme lidi zdržovat a rovnou se koukneme na třetí level. Dobrý den, pane, teď tady má nějaký klobouček na sobě, vypadá hustě. Máme tady třetí level, což je mu takovýhle kosterní dungeon, kde tady máte asi spoustu nějakých koster nebo nevím čeho, možná tady možná bude i nějaký drak, uvidíme. Schválně se na to zvědavej, ty kráso. Možná i ten dinosaurus, jak jsme ho tam viděli, že mu se tady začne ukazovat. Ale koukám, že tady máme takovýhle tyhle ty gobliny, teda ty jsou tady taky stejný. I když teda vypadají trošičku jinak, wow. To jsou nějaký ohnivý psy. Dobře. Tak ty vypadají jako hodně hustě, abych se teda přiznal. Wow. Máme tady samozřejmě pavouky. To jsou nějaký šamanové. Jaký šaman, zase goblin, šaman goblin to je lidi, to je hustý lidi, tak tohoto se mi hodně líbí, wow. Kady musíme teda nějak povraždit, protože oni jsou celkem jako silní takhle v té skupině, to je docela dost špatný. Dobrý, pokračujeme dál, no máte tady krásně, můžeme proskákat, necháme toho psa, aby si hezky mohl hrát tady s někým jiným. Tam máme samozřejmě klasickýho skeletona, no takhle, jako když normálně procházíte prostě nějakým dungeonem nebo nějakou kejvkou, tak tam většinou máte prostě jenom, že jo, zombíky, skeletony a pak najednou se začnou spawnovat i nějaký ty, pavouci třeba, ale i tak, co si budeme, je to takový otravný, když tam fakt máte málo mobek. Tady si to všimněte, že tady teda fakt jako chodíme a furt tady máte něco novýho, což se mi teda musím říct, že hrozně líbí ten nápad, že by to takhle fakt jako mohlo fungovat. Tohle by mohlo být hodně dobrý, že tady máte třeba šamany, tyhle ty pekaný psy, spamnuje se vám tady furt něco novýho. Wow, tady jsme v nějaký šamanský právě té vesnici těch goblinů. Evidentně tam teda tohoto je jakoby jejich vesnice a předtím, kde jsme byli, tak to byly jakoby ty goblinové, kteří zase momentálně teda jako pracovali. Momentálně teda jako snažili se vytvořit, ale to jsou nějaký ty dinosauři. Snažili se právě tam jakoby minovat, že jo, takže prostě pracující goblini, chápeme se. Wow, a tady ty dinosauři, jak tak koukám, moji tady teda pracujou právě u lávy. Nebo asi dinosauři jako nepracujou přímo, co si budem, ale teda, co to je? To je nějaký boss! To je nějaký boss! Takže by takhle mohly být i nějaký custom bossové. Wow, tak to by bylo hodně hustý, kdyby takovýhle bossové existovaly v Minecraftu ještě. Prostě, že máte dungeon a na konci toho dungeonu máte samozřejmě prostě nějakýho takovýhle obřího bossa, no tak to by bylo hodně hustý. Pojď sem, kámo! Pojď sem! Já za chvilku umřu, ale to mi vůbec nevadí, protože za chvilku se stejně podíváme do nějakého dalšího levelu. Koukám, že tady je docela i dost těch endermenů. Wow, tady to úplně hoří jak sviň. Dobrý, umřeli jsme a jdeme rovnou dál. OK, už jsme zase tady dole a jdeme se teda konečně kouknout na tenhle ten finální dungeon, který jak by mohli teda jako nějak nově vypadat teda dungeony. Máme tady teda poslední finální dungeon, což je tenhle ten krásný dungeon udělaný do světa jako rytířů a podobně. Chápu to dobře? Tady máte prostě třeba nějakýho kyklopa. Čušťa to kyklopa. On je jakoby hodnej? Nebo se mi to jenom zdá, protože po mně vůbec jako nejde, jo? A oni z něho jdou diamanty! No tak to je hodně dobrá věc, i když si myslím, že toho by asi Mojang jako jen tak neudělal, že aby z vás prostě šli aby z něho šli diamanty jen tak. To by asi Mojang neudělal, přece jenom by to byla hrozně jednoduchý, že byste prostě šli jenom takhle do nějakého dungeonu a měli byste hned prostě spoustu diamantů, že jo? To by podle mě neudělali. No a dostali jsme se sem. A co máme udělat pro to, aby jsme se teda dostali dál? To by mě teda reálně zajímalo. A my musíme jít tudy. OK. Takže takhle vlastně musíte ještě jakoby i to prozkoumávat. Je! Tady máme asi nějakýho goblina krále. Získali jsme z něho gold jabko.
Světelný blok dokonce tady máme nějaký, čušte na to. To vypadá zajímavě, nevím k čemu to je, ale vypadá to zajímavě. Vezmu si jablíčko. Mágové tady jsou. Čušte na toho mága. No, ten mága jsme zabili v podstatě rychle. Dobrý, pojďte. Já se vás nebojím, hoši. Moji jsou docela jednoduchý. Prostě stačí jim do něj bouchat, když něco jako Iron Golem mi teda aspoň přijde. Pokud se nemýlím, ale dobrý, já už si myslel, že umřu. Ne, nic takovýho, já umírat tady nebudu. I když tady ten dungeon je jeden z těch nejtěžších, co tady teda momentálně teda je, jo, wow, tak těch tady je teda hodně teda, abych si přiznal těch mobek. Těch je tady docela dost, tak počkej, my půjdeme tady tudy. Dostaneme se teda doufám dál a mě by hlavně zajímalo, jak vypadá třeba jako fakt boss tady třeba, jo. Jak vypadá boss pro tuhletu kejvku. Hele, to je on. To bude na 100% boss. Jdeme do něj. Já bych do něj šel. Pojďme, já si tady nechám chviličku vyhýlovat. Vezmeme si totem nesmrtelnosti. Aha, tak tady ještě té verzi to evidentně nejde vzít jen tak. Prostě do té jedné ruky, že jo. Nebo že bych si ho dal takhle. Jo, to je ono. A když umřem, mně se nic nestane, budeme pokračovat dál. Jdeme na bose! Jdem po něm! Wow, ty kráso, čušte na toho bose. Takovejhle boss by taky mohl být, jo. To by mohl být hodně hustý. Musím říct, že kdyby takhle vypadal cave update, tak bych se vůbec bych se nezlobil. Musím říct, že by to vypadalo fakt suprově. Že byste furt měli nějaký nový věci, co byste teda mohli jakoby objevovat. To, tak ten byl jednoduchý jak sviň. Toho jsem si dal úplně jak po másle. Tohle to je, že ta nejtěžší kejvka přijde. Tohle mi přijde spíš ta nejjednodušší. No ale ok lidi, já myslím, že to takhle můžeme krásně ukončit. V podstatě tohoto jsou jakoby všechny novinky, plus minus, který jakoby by ten cave update možnej jakoby měl v sobě. A já jen doufám, že v příštích nějakých dalších updatech, teda Mojang nějaký ten cave update udělá, protože jestli ne, tak to bude vážně škoda. Takže asi tak, my se uvidíme lidi někdy příště a zatím čus.